Dobrý den, vítám vás v redakci Respektu a mám pro vás dobrou zprávu, protože od tohoto čísla budete mít vždycky časopis o 8 stran delší. Mimo jiné si u nás budete moci číst články z amerického časopisu The Atlantic. My jsme o tuto spolupráci hodně stáli, protože oni mají možnosti, které my nemáme. A myslím, že se o tom můžete přesvědčit hned v tom prvním textu, který teď vychází. A je to článek o tom, jak Čína využívá umělou inteligenci k tomu, aby sledovala své obyvatele a jak tuto technologii prodává dalším nebezpečným režimům. Mimo jiné také v Respektu najdete nové sloupky, a to ať už naše, to znamená sloupky o Evropské unii, o Americe, protože nás čekají velké prezidentské volby, nebo článek o českém jazyce, ale také sloupek o zdraví od známého lékaře a spisovatele Tomáše Šepka. Pravidelně také bude vycházet dvoustranná takového anketního rozhovoru, kde otázky zůstávají, jen se mění respondenti. Je to model, který nás inspiroval v německém časopise Die Zeit a je to takové objevování vlastně politiky v nás takovými netradičními, vtipnými otázkami. A další velkou novinkou, o kterou si mimochodem už dlouhodobě píšete, a to je, že v Respektu bude křížovka. Respekt se rozšiřuje nejen papírově, ale v digitálním světě. Vracíme se k podcastům, tentokrát jen ve větší kvalitě. Redakci rozšířila Hanka Řičicová, která pro nás bude podcast připravovat a my taky reagujeme na tu vaši velkou poptávku, která nám udělala velkou radost.